jsi můj pán, ten pán slavný, tvé činy lásku dál mi zní. Dál chci nést dál to gloria, tvá slova lásku dál mi zní. Víš, kam jít a víš, i kde bloudím. Můj dík málo je, to dobře vím. Ty víš, jak chladnu a zas hořím. Jsi ten jediný, kdo mi odpoví. Jsi můj pán, ten pán slavný, tvé činy lásku dál mi zní. Dál chci nést dál to gloria, tvá slova lásku dál mi zní. Když svítáním mě probouzíš a den celý si na očích. Já vím, si krásou a zázrakem, ty jsi předivný, ty jsi nádherný. Jsi můj pán, ten pán slavný, tvé činy lásku dál mi zní. Dál chci nést dál to gloria, tvá slova lásku dál mi zní. Odpustil jsi mi, když odmítli tě přijmout. Ty jsi mě přijal, zabít se zdál. A já dál žiji, duch tvůj ve mně přebývá. Pro nás zemřel a vstál. Úžasnou lásku máš, život svůj si za nás dal. Úžasnou lásku máš, přijmi písně našich chvál. Našich chvál, přijmi nás. Odpustil jsi mi, když odmítli tě přijmout. Ty jsi mě přijal, zabít se zdál. A já dál žiji, duch tvůj ve mně přebývá.
pro nás zemřel a vstál. Úžasnou lásku máš, život svůj si za nás dal. Úžasnou lásku máš, přijmi písně našich chvál, našich chvál, přijmi nás. Veď mě, Pane můj, veď mě k sobě blíž. Abych, Pane můj, měl sílu nést svůj kříž. Toužím za tebou jít, svůj život chci ti dát, jsi má láska, má naděje, můj Bůh. Je radost pro tebe žít, jako vítěz v boji stát, jsi má láska, má naděje, můj Bůh. Veď mě, Pane můj, po svých cestách dál. Stále při mě stůj, jen tobě sílu mám. Toužím za tebou jít, svůj život chci ti dát, jsi má láska, má naděje, můj Bůh. Je radost pro tebe žít, jako vítěz v boji stát, jsi má láska, má naděje, můj Bůh. Děkujeme. Tedy dorost odchází, máme-li dorostence? A starší děti zrovna tak. A my ostatní, kteří zůstáváme, budeme společně otevírat Janovo evangelium. Konkrétně dnes to bude místo zapsané ve 12. kapitole Jana, od verše 1. po verš 11. Jan 12, 1 až 11 a prosím z úcty k Božímu slovu povstaňme. Šest dní před Velikonocemi přišel Ježíš do Betánie, kde bydlel Lazar, kterého vzkřísil z mrtvých. Připravili mu tam večeři. Marta při ní obsluhovala a Lazar byl jeden z těch, kteří byli s Ježíšem u stolu. Tu vzala Marie libru drahého oleje z pravého nardu.
pomazala Ježíšovi nohy a otřela je svými vlasy. Dům se naplnil vůní té masti. Jidáš Iškariotský, jeden z jeho učedníků, který jej měl zradit, řekl: Proč nebyl ten olej prodán za 300 denárů a peníze dány chudým? To řekl ne proto, že by mu záleželo na chudých, ale že byl zloděj. Měl na starosti pokladnici a bral z toho, co se do ní dávalo. Ježíš řekl: Nech ji, uchovala to ke dni mého pohřbu. Chudé máte vždycky sebou, ale mne nemáte vždycky. Velký zástup Židů se dověděl, že tam Ježíš je. A přišli nejen kvůli němu, ale také, aby viděli Lazara, kterého vzkřísil z mrtvých. Proto se velekněží uradili, že zabijí i Lazara, neboť mnozí Židé kvůli němu odcházeli a věřili v Ježíše. Skloňme se k modlitbě. Pane Ježíši Kriste, máme tu před sebou záznam zvláštní události dějin spásy a chceme rozumět tomuto slovu, chceme pochopit, co má co říci nám dnes, lidem 21. století. A věříme, že když nás dělí bariéra tolika let mezi tím, kdy se tato událost stala a námi dnes, tak věříme, Bože, že má nám co říct. A proto moc prosíme, aby si otevíral tato slova nám všem a aby si nám dával porozumět a abychom mohli odejít pozbuzení a občerstvení tvojí přítomností. Za to, Pane, moc prosíme ve tvém svatém jménu. Amen. Prosím, posaďte se. Kde se nacházíme? V Janově evangeliu. My jsme minule spolu s bratrem Davidem sledovali záznam události vzkříšení Lazara, což je epické, epochální Ježíšovo dílo vzkříšení mrtvého. A dnes jsme, nevím, jaký časový úsek uplynul mezi tím, co jsme sledovali společně minule a touto večeří, ale víme, že Lazar je přítomen, že sedí u stejného stolu s Ježíšem. Já nevím, jestli jste si toho všimli, ale Lazar za celou dobu, co žádná zmínka o něm neříká nic o tom, že by něco říkal. On zkrátka mlčí. On je mlčenlivý svědek o Ježíšově moci. Nemáme v písmu zaznamenáno jediné slovo, které by Lazar řekl. Žádné svědectví, jaké to tam bylo na té druhé straně. A já věřím, že se ho lidé ptali, jak to celé prožil, ale my to prostě nevíme. Nám to bylo jaksi skryto. A já bych chtěl zmínit několik, jsou to tři obrazy tři obrazy, ve kterých figuruje Ježíš a tato rodina. Je zajímavé, že Ježíš měl svých 12 učedníků, se kterými trávil spoustu času. A potom měl ty své 3 učedníky, se kterými měl ještě hlubší vztah. A pak byli ti ostatní, o kterých toho moc nevíme. Byli to různí učedníci, kteří ho následovali, kteří chodili za ním. A je zvláštní, že existuje tady tato rodina z Betánie a oni víme maličko víc. Tato rodina z Betánie dostala výsadní místo v písmu, že na několika místech zkrátka je o ní řeč a já bych se chtěl právě na to trochu zaměřit. A ta místa, která mám na mysli, jsou konkrétně 3. To třetí je to dnešní, ale já bych se chtěl podívat spolu s vámi do 10. kapitoly Lukášova evangelia.
kde je oddíl od 38. do 42. verše a to je možná úplně to první setkání s touto rodinou v písmu. Známe to pod titulkem Marie a Marta. A možná si na to vzpomenete, na ten příběh, já ho nebudu číst celý, ale přečtu možná na začátek. Když šel Ježíš s učedníky dál, vešel do jedné vesnice. Tam jej přijala do svého domu žena jménem Marta, která měla sestru Marii. Ta si sedla k nohám Ježíšovým a poslouchala jeho slovo. Ale Marta měla mnoho práce, aby ho obsloužila. Přišla k němu a řekla: Pane, nezáleží ti na tom, že mne má sestra nechala sloužit samotnou? Řekni jí přece, ať mi pomůže. Marie a Marta. Dva různé temperamenty. Je tady Marta, praktická žena, která se postará o domácnost, postará se o hosta. A pak je tady Marie, která si sedne k jeho nohám a tu Martu to irituje. Já si úplně umím představit. Já Martě dobře rozumím. Já ji rozumím. Tahle Marta to těžko nese. A stěžuje si na to. Pane, řekni něco, já tady makám. Sestra, nic. Nepomůže mi. Řekni jí taky něco. A Pán Ježíš později říká o pár vět dál, Marie volila dobře, vybrala si to, oč nepřijde. On ji nekárá, on si nestěžuje na Martu a na její starost o něj, ale prostě říká, fajn, ale Marie si teďka zvolila líp. Marto, děláš si trápení pro mnoho věcí. To je ta rodina. Tady se s nima setkáváme poprvé. To druhé setkání je to, o čem byla řeč minule. Lazar, dozvídáme se, že mají bratra a ten se jmenuje Lazar. My už jeho jméno máme navždy spojeno s pojmem nemocen. Lazar rovná se nemocný člověk. Lazar dal jméno všem nemocným. Jistě to nezamýšlel, ale tak to zkrátka je. Lazar stoná. A ten jeho stav je vážný a víme, že Lazar umírá. A vznikne tam ta situace, kdy obě dvě ty sestry jsou smutné, samozřejmě, protože jako rodina prochází peklem. Peklem ztráty blízkého člověka, vlastního bratra, kterého milovali. A je zvláštní, obě dvě říkají stejnou věc Kristu. Říkají mu, Pane, kdybys byl zde, nebyl by můj bratr umřel. Je to slovo od slova ocitováno z úst obou dvou. Ale i tam vidíme rozdíl v jejich temperamentech. Zatímco Marta, vědoma si společenské závažnosti a odpovědnosti vůči hostovi, který přichází, vybíhá Ježíšovi naproti, aby ho přivítala a aby mu řekla tuto věc. A kde je Marie? Marie pláče v tom domě. Marie vůbec nejde naproti. Ona zkrátka to prožívá úplně jinak, tu situaci. Marie je v slzách. A pak teda také vyjde a říká tu stejnou věc Ježíši. Opět se projevují jejich různé temperamenty. Jsou to prostě dvě různé osobnosti. Ale co je podstatné, a to je něco, co máme zaznamenáno i na samém počátku 11. kapitoly, například je o tom řeč v 5. verši, Ježíš Martu, její sestru i Lazara miloval. Ježíš miluje tuto rodinu. A on ji miluje bez ohledu na to, jestli je nějaký rozdíl v jejich povahách, v jejich temperamentech. Zkrátka on je miluje všechny tři. A nad tím bych se chtěl zastavit. Je krásné být milován Bohem. Ježíš si tuto rodinu oblíbil, opakovaně je navštívil, minimálně tedy 2krát, ale myslím si, že to bylo vícekrát, protože pokud chcete mít s někým vztah lásky, tak si musíte trávit čas. Takže je pravděpodobné, že Ježíš se v
této rodině vyskytoval vícekrát a miloval je osobně. Ten jeho osobní vztah je také patrný v té 11. kapitole, když vlastně čteme, že Ježíš byl hluboce pohnut. Měl v očích slzy, když byl konfrontován s Lazarovou smrtí. Ježíš miloval tuto rodinu. A tím třetím obrazem, to je právě ten obraz dnešní, je událost, která se stala v jejich domácnosti, v Betánii, kdy je tedy připravena večeře a děje se tam to, o čem jsme četli a čemu se teď budeme společně věnovat. Když všimněte si jednoho detailu. Kdo obsluhuje při večeři? Opět Marta. Ale další zajímavý detail je, že teďka nemáme žádnou zmínku o tom, že by si Marta stěžovala na to, že jí Marie nepomáhá. Marie je někde pryč. Marie se prostě vytratila. No. A teď nadchází zvláštní událost, kdy Ježíš, Lazar, další hosté, neznáme, nevíme, kdo tam byl dál, předpokládám, že určitě tam byli jeho učedníci, to vyrozumíváme z toho dalšího. Tato skupina sedí kolem stolu, večeří a náhle přichází Marie, se zjevuje, bere nádobku, víme z jiných míst, že ta nádobka byla z alabastru, je v ní nard, velmi vzácná, velmi aromatická mast a vylévá ji na Ježíše. Tato událost má paralelní záznam ještě v evangeliu Matoušově a v evangeliu Markově. Kdybychom to porovnávali, dali to vedle sebe, tak zjistíme, že jsou tam drobné rozdíly, minimálně třeba v tom, že u Marka a u Matouše se píše, že ten olej byl vylit na Ježíšovu hlavu, v Janovi se mluví o nohou. Existuje ještě jiný záznam události v Lukáši v 7. kapitole, kde je řeč o něčem podobném, taky žena přichází a jaksi vzácnou mast dává na Krista. Vedou se diskuze, jestli je to stejná nebo jiná událost. Pravda je ta, že komentátoři se spíše kloní k tomu, že ne, že se jedná o jinou ženu, protože v tom záznamu v Lukášově evangeliu je řeč o ženě, která byla prostitutkou, která byla ženou hříšnicí a i to časování nevychází úplně stejně, takže spíš v tomto ohledu můžeme usuzovat, že ta událost naše dnešní je v Matoušovi, je v Markovi a v Janovi. Co to bylo za mast? To je možná zajímavé. Ta mast, jak jsem říkal, byla velmi aromatická, vyráběla se z nějakého kořene rostliny a to množství, které teda padlo na toto pomazání, byla 1 libra a libra je asi 340 gramů, 0,34 kg. A ta cena, o které byla řeč, 300 denárů, je zhruba cena odpovídající roční mzdě. Takže roční mzda dělníka, to je cena této masti. To znamená, je to neskutečně drahá mast. Můžeme se ptát, kde to Marie vzala, kde na to vzala. A Ježíš sám říká v 7. verši, nech ji uchovala to ke dní mého pohřbu. Já zatím čtu, že Marie zkrátka na to asi dlouho šetřila. Muselo jí zabrat spoustu času a úsilí, než shromáždila dostatek prostředků na to, aby mohla tuto mast pořídit. Nebo možná ji dostala, to zkrátka nevíme. Ale nic to nesnižuje z pohledu ceny té masti. A můžeme si mezi náma otevřeně interně říct, že roční mzda v době Ježíšově a roční mzda dnes je úplně to stejné.
Bavíme se zkrátka o tom, jestli zkuste představit, že byste rok na něco vydělávali a pak jste to takhle vzali a dali to Kristu. To je zhruba ten skutek, který ona vykonala. A Marie překvapí a překvapí všechny čtenáře, protože zatím, tak jak jsme sledovali historii této rodiny, tak v prvé řadě je to ta, která sedí u Ježíšových nohou a poslouchá, ale vlastně nic nedělá, žádný skutek. Potom je to ta, která místo, aby vyšla Kristu naproti, tak zůstává u hrobu svého bratra a pláče a pak teda dobře vyjde až na popud své vlastní sestry. A teď naraz ona vykoná takovýto skutek. A je to skutek, který je významný, protože sám Pán o ním mluví takto v Markově evangeliu 14. kapitole 9. verši. Amen pravím vám, všude, po celém světě, kde bude kázáno evangelium, bude se mluvit na její památku také o tom, co ona učinila. Takže to je významný skutek. A my se můžeme ptát, proč je tak významný? Je to kvůli ceně té masti, nebo je to ještě kvůli něčemu jinému? V čem spočívá význam tohoto skutku? Já myslím, že to je celkem jednoduché, protože Marie byla opravdu jedinou, kdo pomazala Kristovo tělo k pohřbu. Když se podíváme do Markova evangelia, do 16. kapitoly, tak tam čteme o Marii z Magdaly, o Marii, matce Jakubově a Salome, které jdou nakoupit vonné masti, aby ho šli pomazat. Ale už není koho. Už prostě je pozdě. Už není prostor k tomu, aby oni pomazali Krista k pohřbu. On už tam prostě není. Marie dostala jedinečnou, ona vystihla jediný možný moment k tomu, aby pomazala tělo Pána Ježíše k pohřbu. To, co teďka řeknu, je čirá spekulace. A možná bych to neměl říkat, ale já si zkouším si představit tu mast, jak naplňuje svoji vůni celý dům. A umím si rovněž představit, že ta mast je natolik aromatická, že na tom Kristově těle vydržela několik dní. A umím si rovněž představit, že vůně té masti byla přítomná i při bičování, i při křižování, i při Ježíšově smrti. Zkrátka, ona tím svým skutkem vykonala něco, co šlo úplně za hranu toho, co si vůbec sama dokázala představit a nad čím sama uvažovala. A v tom je podobná Kajfášovi, protože Kajfáš byl velekněz toho roku a ten také vyřkl něco, co přesahovalo vůbec jeho chápání. A to bylo to, co bylo v 11. kapitole Jana, kdy on řekl, nechápete, že je pro vás lépe, aby jeden člověk zemřel za lid, než aby zahynul celý národ. Zkrátka někdy lidé dělají věci, nebo někdy děláme věci, kdy nedokážeme domyslet samotný důsledek toho, co řekneme nebo co uděláme. A tady máme 2 příklady takových věcí přímo na stránkách Nového zákona. Jakou reakci vyvolal její skutek mezi přítomnými? Konkrétně u Jana je zmíněn Jidáš. V těch dalších 2 paralelních textech jsou zmíněni obecně učedníci. Ale Jidáš je pobouřen a říká, proč nebyl ten olej prodán za 300 denárů, to je ta cena, a peníze dány chudým. Co s tím? Jidášovi přijde její skutek zcela iracionální. A přijde mi skoro, jak kdyby on a částečně i učedníci říkali, toho oleje je pro Ježíše škoda. Toho oleje je škoda pro Ježíše. Měl se raději dát chudým. Ale Jidáš jde ještě o krok dál, protože my máme v Janově evangeliu zmínku o tom, že Jidášovi vlastně vůbec nejde o to, aby se ty peníze někomu dali. Protože Jidáš byl zloděj, který bral z jejich společné pokladnice.
otevírá se celá řada otázek, proč ho Ježíš nechal, aby bral z pokladnice, když to musel vědět. Nebudu se tím dneska zabývat. Ale jediné, co nás na to může zarazit, je, že ten jeho altruismus je samozřejmě zcela falešný a je to takové varování, takový vstyčený prst, aby jsme si dali pozor na různé líbivé náboženské řeči. Pokud prostě chceme vykonat dobrý skutek, tak je mnohem lepší ho vykonat, než o něm mluvit a pak ho neudělat. Jidáš je tady jakýmsi archetypem člověka, který má plná ústa zbožnosti, ale nezůstává za ním vůbec žádné ovoce. Střezme se takových lidí a varujme se toho, aby jsme takovými byli my sami. Ostatní učedníci, o nich tady není řeč, jsou také pobouřeni a taky mluví o tom, že teda se ty peníze mohly užít užitečněji. Jak se pustím do takovou, já vám položím otázku. Jak si myslíte, že by s tou nádobkou, s tím olejem naložila Marta? Kdyby Marta měla ten olej, co si myslíte, že by s tím udělala? Já si myslím, že Marta by udělala to, o čem Jidáš mluvil. Já si myslím, že Marta by ho prodala, protože Marta byla ze své povahy praktická žena. A ona si dokázala tak nějak prakticky, racionálně srovnat, ano, olej, výborně, použijeme na nějaký dobrý účel. Nebylo by to nic proti ničemu, nebylo by to špatné, stejně jako nebylo špatné, že ona obsluhovala Krista, když poprvé přišel do její rodiny, ale mnohem lepší bylo, že Marie si sedla k jeho nohou. Co udělala Marie, víme, to je tady napsáno. Co by udělal Jidáš, víme taky, to tady máme taky napsáno. No a teďka se můžete sami ptát sebe, co byste udělali vy. Co byste udělali s tou nádobičkou vy, kdybyste ji měli, kdybyste ji vlastnili? Zachovali byste se jako Jidáš? Zachovali byste se jako Marta? A nebo jako Marie? Kde stojíte na této škále? A ptám se i sebe, co bych udělal s něčím vzácným? Co mám? Co je v mém vlastnictví, v mé državě? Jak s tím naložím? Ježíš říká, chudé máte vždycky sebou, ale mne nemáte vždycky. Tato situace je výjimečná a volá k výjimečnému skutku. A jistě jsou i ostatní situace, ty běžné, a ty volají ke skutku milosrdenství. On tím neříká, nestarejte se o chudé. On akorát říká, ale teď jsem tady, je 6 dní před Velikonocema, je to výjimečná situace a já jsem uprostřed vás. Ona vykonala velký skutek. A dosah toho skutku možná nechápe ani ona sama, nechápete ho ani vy, ale je velký. A my o něm dnes tady mluvíme. Vykonala velký skutek víry. Byl to skutek lásky, byl to skutek, jakého není schopen člověk ryze racionálně uvažující, ale Bůh miluje i ty racionálně uvažující. Když prostě si zkusíme představit, kde se my nacházíme na té škále těch různých temperamentů a charakterů, tak budu mluvit teď za sebe. Já dobře rozumím Martě. Já jsem jako Marta. My, chladné racionální kalkulačky, když to tak řeknu, máme někdy velký problém s těma emotivníma, rozevlátýma, s těmi rozevlátými bratřími a sestrami, kteří kolem nás prostě tak jako vlajou. Já tomu nerozumím. Oni třeba nerozumí zase mě. Ale největší chyba, kterou bych mohl já udělat, anebo oni, vůči mě, je ta, když se na sebe začneme dívat nějak pokřiveně, když začneme odsuzovat toho člověka za to, jaký je. Protože my prostě nevíme, kdy přijde ta jeho chvíle, kdy on prostě udělá něco, co významně zasáhne do života někoho dalšího. My to zkrátka nevíme. A my tak strašně často a hrozně rádi bychom chtěli, aby byli všichni stejní. Aby všichni prostě fungovali stejným způsobem.
aby smýšleli jako já, pak si s nimi totiž budu výborně rozumět. A všimněte si, že když jsme v církvi, tak samozřejmě máme lidi, kteří nám jsou nám bližší povahově, víc si s nimi rozumíme, a pak máme ty, kteří jsou jako takový trošku divní, možná se jim trošku jako zasmějeme, díváme se na ně jako lehce s odstupem, ale Pán Ježíš všechny miluje. On prostě miloval tuto rodinu s celou tou škálou těch jejich povah, ačkoliv o Lazarovi nevíme vlastně nic. Lazar je mlčící svědek, ale Pán nás prostě miluje všechny stejně. Já to říkám proto, že bych chtěl nás všechny povzbudit k tomu, aby jsme nikdy nezaujímali nějaké příliš ostré, příliš striktní pohledy na druhého člověka, na bratra a sestru, kteří nám připadají jako temperamentně trošku jinam hození, než jsme sami. Nedělejme to. Protože my prostě nevíme, jakou službu, jaký úkol oni vykonávají pro Krista. Ale nedá mi to říct ještě jednu věc. Můžeme být ve stavu, kdy ta naše služba je viditelná, můžeme být ve stavu, kdy ta naše služba viditelná není. Nikdo ji třeba na první pohled není schopen poznat. Ale ještě existuje třetí skupina. A běda nám, kdyby jsme do této skupiny patřili. Jsou to ti, kteří dostali, tak jako my všichni, hřivny a dary k tomu, aby sloužili Bohu svým způsobem, ale zakopávají je do země, zkrátka nedělají vůbec nic. Běda nám, jestli toto je při nás. Chraňme se toho, abychom zakopávali dary, které máme. Ať už jsme Marie, anebo jsme Marta. Ta naše vykazatelnost je vůči Kristu a tam se zodpovídáme. Protože jestliže nejsme ani ten, kdo obsluhuje u stolu, a ani nejsme ten, kdo bere vzácnou nádobku a lije ji na Kristovu hlavu a na jeho nohy, tak kdo teda jsme? Kde je naše místo ve službě Kristu? Nejsme to my, nejsem to já, kdo to bude posuzovat. Je to Pán Ježíš sám, který nám dává schopnosti, dary, čas, prostor k tomu, aby jsme mu sloužili. A my s bázní a chvěním k němu přistupujeme každý den a ptejme se, Bože, kde je moje místo, co mám dělat? Co po mně chceš, abych dneska udělal? Protože není nic horšího, když někdo podpadne falešnému pocitu. Mně se hrozně líbila ta demonstrace, kterou použil Jirka Jedrníček o té přilbě spasení a té další výbavě. Jo? Tak jako občas se na to mrknu, lehce to přeleštím a pak to zase bezpečně šoupnu pod postel. Ať je nám vzdáleno takové uvažování. Můžeme být Marie, můžeme být Marta, ale nepouštějme se do falešného přesvědčení, že kdysi dávno se něco odehrálo mezi mnou a Bohem a od té doby mě, Bože, nezajímáš, protože já si jedu svůj vlastní program a ty mi do něj nezasahuj. Můj čas je můj čas. Jdeme a modleme se, abychom nebyli nazváni služebníky neužitečnými a línými. Jak Marie, tak Marta poznali, že Ježíš je Mesiáš a Syn Boží. Marta to přímo vyznává i v té 11. kapitole, kdy říká: Ano, Pane, já jsem uvěřila, že ty jsi Mesiáš, Syn Boží, který má přijít na svět. A toto poznání proměnilo její život. A já věřím tomu, že možná i proto už si u toho stolu nestěžuje na tu Marii, která tam není. Protože zkrátka ví, že ten její život, ty její dary jsou proto, aby sloužila Bohu. A tak to mějme i my. Buďme těmi, kdo vyznávají nejenom svými ústy, že Ježíš je Mesiáš, Syn Boží, náš Pán, ale také svým životem, svými skutky.
Co ti ostatní? To slovo nekončí, je tam ještě 9., 10. a 11. verš, kde máme záznam toho, že začíná se seskupovat velký zástup, který se dozvídá, pozor, Ježíš je tady, chceme ho vidět, chceme se s ním setkat. A nejenom on sedí u jednoho stolu s Lazarem. Ten Lazar, který byl tolik dní v hrobě, sedí u stolu a jí. To musíme vidět. A tak přicházejí, aby ho viděli. A zrovna tak čteme v 11. verši, že mnozí uvěřili. Mnozí odcházejí z té synagogy a zkrátka věří tomuto Ježíši pro skutky, které dělá. A teď tam přichází jedno z té prostě peklo a temno, verš 10. Proto se velekněží uradili, že zabijí i Lazara. A toto slovo, nebo tato úmluva, volně navazuje na to, co máme v kapitole 11., kde v 53. verši čteme to samé. Od toho dne byli tedy smluveni, že ho zabijí. Takže první se smluví, že zabijí Ježíše a teďka budeme mazat stopy. Viktor Čistič. Prostě my smažeme veškeré zmínky o tom, že nějaký Ježíš kdy byl a že snad někoho vzkřísil a někomu pomohl. Jaké temno, jaká hrůza se musí odehrávat v jejich hlavách. Když si prostě zkusíme představit, oni vůbec nepopírají to, že ten zázrak vzkříšení se stal. Proč si to myslím? Jan 11, 47. verš. Co si počneme? Co si počneme? Co budeme dělat? Ten člověk koná zázraky. My zkrátka nemůžeme se tvářit, že ne. My se nemůžeme tvářit, že se to nestalo. To se stalo. A tak člověk tváří v tvář Kristu a jeho dílu si musí vybrat. Buď vezme ten olej a nalije ho na jeho hlavu, anebo bude přemýšlet o tom, jak ho zabije. Jak ho zabije ve svém životě, jak se ho zbaví. To jsou dvě možnosti, které máme. Buď to před ním padneme na kolena a budeme ho uctívat tak absolutním způsobem, jako to dělala Marie, anebo ho musíme úplně odvrhnout. Nám není daná žádná další možnost. My nemůžeme zůstat stát někde mezi. My nemůžeme zůstat stát jako ti, kteří je to takové pěkné. No. Toto není pěkné. Toto je otázka života a smrti. To, jak se postavíme ke Kristu. Jestli budeme přemýšlet o tom, jak se ho zbavit, jak ho navždy pohřbít, jak vymazat jakoukoliv zmínku o něm z vlastní paměti, z paměti lidí, to je přesně to, co chtějí udělat velekněží. Nejenom Ježíše, také Lazara. Všechny stopy musíme skrýt. A nebo před ním padněme na kolena a vyznejeme: Bože, ty jsi Pán a Bůh, ty jsi spasitel mého života. A já ti svůj život odevzdávám. Já nejsem hoden toho, aby si mě přijal, ale ty se nade mnou slitováváš. A tak si musíme vybrat, kterou cestou půjdeme a který způsob zvolíme. A tím končím to dnešní zamyšlení. A chtěl bych, abychom se modlili za ty kolem nás, kteří si ještě nevybrali, kteří ještě balancují, protože ti mají naději. Pokud se někdo ve svém srdci rozhodne, že nechce mít s Ježíšem nic společného, tak není žádná moc, která by to mohla změnit. Jenom Bůh sám, který může přijít a toho kamenného srdce se dotknout. Prosme za ty mezi náma, kteří žijí svůj život
sami o sobě, kteří Boha neznají a znát nechtějí. Prosme za to, ať se s ním mohou potkat a ať mohou objevit tu krásu a život, který se v něm skrývá. Amen. Můžeme povstát a reagovat na Boží slovo v modlitbě. Pane Bože, moc si děkuji za toto dnešní slovo a tak prosím za naše přátelé, příbuzné, kolegy, ale i za ty lidi ostatní, které třeba osobně neznáme, i za ty, kteří nám můžou být nesympatičtí. Moc tě prosím za to, aby se dotýkal jejich srdcí a dal se jim poznat. Aby i z těch okolností, které se teďka dějí ve světě, tak aby je to neodvádělo k tomu, že se budou ptát, Bože, jak se to mohl dopustit, ale že budou hledat cestu k tobě. A tak tě moc prosím i za nás, ať už jsme Marie, Marta nebo jakýkoliv jiný typ, tak ať opravdu ty dary, které ty si nám dal, ten náš temperament a to, jaký jsme, ať využíváme právě ke službě tobě a k tomu nesení evangelia. Protože každý z nás může třeba oslovit někoho jiného tím, jaký je. A tak ti za to moc prosím a prosím, aby ty jsi opravdu byl stále tím nejdůležitějším v našem životě. A protože tvoje milosrdenství se obnovuje každého rána, a tak ať my se každého rána znovu rozhodujeme, že chceme jít za tebou. Amen. Amen. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za to dnešní slovo. Velice prosím, aby si nás chránil to, abychom upadali do nějakého náboženského stereotypu, nějakých jenom úklonů, abychom ale i dnes, Pane, zapřemýšleli o tom, jak silný, jak citlivý, jak živý a účinný je náš vztah k tobě v tom každodenním životě. Možná máme i my slyšet to, co slyšel z Efesů, že máš proti nám to, že jsme opustili tu první lásku. Pane, prosíme tě, dej nám tu milost, aby si zůstal vždycky první v našem životě. Amen. Amen. Děkuji tobě, Pane Ježíši Kriste, že ty nám tady tímto oddílem připomínáš zase jiné podobenství o hřivnách, o těch, které vynášejí, i o těch, která je zakopaná. Tak tě, Pane Bože, prosím, aby si nám znovu každému rozdal ty úkoly, které máme dělat. A jestli je na nás, jestli budeme ty věci pro tebe plnit věrně, tak ať je nám příkladem, jak Marta, která obsluhovala u stolu, tak Marie, která vzala to nejdražší a obětovala to bez jakýchkoliv výčitek, bez jakékoliv lítosti. Tak tě, Pane, prosím, abychom také se učili, že tobě máme vždycky dávat to nejlepší v celé životě. Amen. Amen. Pane Ježíši Kriste, moc ti děkujeme za slovo, které jsme dneska mohli slyšet, i za výklad, který nám přiblížil tvou povahu a tvoji lásku, kterou
máš k člověku. Děkujeme moc za to, že se znovu můžeme přesvědčit o tom, jak všechno se spojuje. Jak se všechno spojuje v tvojí lásce. Právě to, že i ty děti měly pravdu, že ta lékárnička je i na to, když člověk zemře. Že ty jsi vzkřísil Lazara a ty jsi vzkřísil Ježíše Krista, vzkřísíš jednou i nás. Ale my chceme k tobě jít a chceme mít v té lékárničce tu vzácnou mast a chceme ji nastřádat a chceme ji dávat tam, kde patří. A nevidíme ty přesahy vždycky, ale vidíme to, co si nám dal a dal si nám to v Bibli. A my se nemáme čeho bát. Tak jak jsme to slyšeli také v úvodu. A tak ti moc děkujeme za to, že opravdu vidíme tady mezi sebou, že každý jsme jiný, ale každý jsme tím, kdo upřímně hledá ten vztah. Vztah s tebou, to, že ti chceme dát to nejlepší, co máme. Amen. Amen. Pane Ježíši Kriste, děkujeme za to, že miluješ církev a miluješ každého člověka, který poznal a pochopil, kým ty jsi. Děkujeme ti, Pane, za příklad Marie, která dala něco neskutečně vzácného, nastřádala, uchovala a dala to tobě. Děkujeme, Pane, za tu její věrnost, za to, že ona objevila, kým ty jsi, za to, že ona tě poznala hluboko ve svém srdci a věděla, že nikomu jinému už nechce patřit. Prosíme, Pane, tak za nás, aby ty naše temperamenty a dary, které máme, aby jsme je užívali ke tvé slávě, aby jsme je užívali moudře a ze vší síly, kterou máme, ze vším nasazením, jakého jsme schopni, protože čas se krátí a nevíme, jak dlouho nás ponecháš tady na zemi. A tak tě prosíme, každý z nás, buď nám, Pane, milostiv a dej nám, ať vykupujeme ten vzácný čas, který nám dáváš k tomu, aby jsme lidem ukazovali na Krista, aby jsme byli dobrým svědectvím o tobě, jak ve svých rodinách, tak všude tam, kam nás stavíš. Chraň nás, Pane, od vlažnosti, odpusť nám. Odpusť nám, když nevyužíváme všechny dary, které máme. Chraň nás, Pane, toho, aby jsme byli služebníky neužitečnými či línými. Prosím, Pane, pozvedni klesající kolena. Dej nám novou sílu a nové odhodlání k tomu být tobě svědectvím všude tam, kde jsme. Děkujeme, Pane, za to, že nás miluješ. Děkujeme za to, že nás miluješ tací, jací jsme. A že s námi chceš mít hluboký vztah, ve kterém my sami dozráváme do tvé podoby. Chvála tobě, Pane Ježíši. Amen. Amen. Prosím, posaďte se. Budeme teď zpívat společně jednu píseň a při ní bude vykonaná sbírka na Boží dílo. Kdo pak je nám nejdražší, kdo vám z láskou zpívá, kdo ti smutky zaplaší, koho mám tak rád, s kým přichází poznání, komu patří sláva, kdo slyší tvé volání, kdo věrným zůstává. To jenom Ježíš může být. U něho v dlaních najdeš klid
a svou spásu. Vždyť beránek je král, vítěz vítězů, a ty s ním můžeš žít, nádherně věčně žít. Kdo pak je nám nejdražší, kdo vám s láskou splývá, kdo ti smutky zaplaší, koho mám tak rád, s kým přichází poznání, komu patří sláva, kdo slyší tvé volání, kdo věrným zůstává. To jenom Ježíš může být. U něho v dlaních najdeš klid a svou spásu. Vždyť beránek je král, vítěz vítězů, a ty s ním